Jinak taková úplně asi ultimátní nebo nejlepší způsob, který mi věci fungoval, je snažit se naučit ty studenty, ty děti lásku k těm jazykům. A když oni mají ten svůj důvod, proč ho chtít umět, tak i ty slovíčka jdou snadněji. A když pak máte ty konverzační témata, o kterých se oni chtějí bavit, tak samozřejmě je to mnohem efektivnější. Tak já doufám, že jsem opravdu to řekla nějak srozumitelně. Já jsem se hlavně chtěla podělit o něco, co mě někdy fungovalo, co mě opakovaně fungovalo, co je opravdu praktické, co se může hned přenést a použít dál.